Ahoj, jmenuji se Matěj Hybš, jdeme hrát tady s Romanem vlajky a přísahám, že jestli ho neporazím, tak přeběhnu na haté hřiště. Ahoj, jmenuji se Roman Potočný a když vyhraju, to bude zázrak. Ty ho znáčeš. Můžu začít? Jo. Chceš bát? Tak jo. No jasná. To je Norsko. Vyslo. A to je červený Norsko. Bo. Tak to mám poté, ne? Dobře, tak to dělá. Ježišmarja, jsem zase po***** začátek. Buď ty tu, to je Norsko. Ne, to je Dánsko. Ty čem doma chodil do zeměpisu, nebo? Ať měl dvojku ze mě pít. Bosna. Vidíš, vole. Bulharsko. Maďarsko, ne? Maďarsko, jo. Ježišmarja. Já? Trenéři. Naši bratě. Chorvatsko. Jsi mi daroval. Nevěděl. Já jsem nevěděl, fakt to je těžký. Nevím. Co to je? Slovinsko. Dá. Už na to chmatáš. Já nevím, jaký reflex. Itálie. Korea. Japonsko. Korea. Korea, ne? Jo, ne. Jaká to? Jižní. Jo. Díky, tato. To bych taky. Já to bych byl ahoj. Nikdy. My jenom proti sobě, ne? Ne, to je tak, ne, týmovej, no. Díky. Eddie Cordou. Jamajka. Turecko! To máme! USA. Premier League. To je Premier League. Španělsko. Brazílie. Ty to chmátne automaticky, jo. Ty? Argentina. To není, to je Uruguay, ne? To je Argentina. Jo. Uruguay. Černá Hora. Ne. To je, počkej, to je... Ty, to je Černá Hora. Není, já ti říkám, to je Černá Hora. To je, ne, to jsou Albánie. Co to je? Albánie. Tak to je kousek od sebe, ne? Jo, mluví se tam pojemně. Neplatí daně. Sparta. Rumunsko. Rusko. Co hrát? No, co to je? Makedonie. Jo, to dobrý. Holandsko. Kanada. Ukrajina. Francie. Ne. Čila. To neexistuje. Ty tam není proužek bílý. To je... To jsi říkal, ne? Ale... Tohle to neexistuje. Ne, ne, co to? Tohle to. No? Je tam... No, tak... No, tak to je Bulharsko. Děkuji. Na sloužení, děkuji.